Zdraví vás Jarda Obrlík, vítejte u dalšího pokračování. Proč? Možná to slyšíte na hlase, ještě to není stoprocentní, ale bohužel, co se dá dělat, tohle to jsem opravdu už musel natočit. Za prvé, jedná se třeba o Ask. Ohledně Asku děkuju všem, kdo mi posíláte opravdu kolikrát kvalitní otázky a hodně zajímavý, takže všem děkuji, ale věci jako třeba, jak jsem říkal, seznamka, nebo já nevím, jak se má rozejít s holkou, nebo seznámit a tak dál, takovýhle otázky opravdu nebudu zodpovídat. Já to prostě přeskakuju. Pokud tam bude otázka like za like a takovýhle, přeskaku, nebudu to opravdu číst. Ten ask bude vycházet tak v průměru jednou měsíčně, po případě měsíc a půl, podle toho, kolik tam bude otázek. Týden před askem na Facebooku vždycky zveřejním, že bude ask, takže můžete posílat otázky buď přímo na Facebook, anebo prostřednictvím asku. Za druhé, rozhodl jsem se, protože nikdo třeba neví, když se řekne, já nevím, 14.5., že se narodil Karel IV. Teď mě to jen tak třeba napadlo. A proto každou první středu vždycky v daném měsíci dám kalendář slavných. Myslím si, že je to docela dobrý nápad, dostal jsem třeba tenhle ten tip od Báry 007, takže tě zdravím, Báro, a děkuji. A za třetí mi nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit, protože opravdu nejsem na tom 100% a nemá smysl dál tady povídat o ničem. Takže se mějte a čau. Dostáváme se na závěr tohoto videa. Doufám, že toto video se vám líbilo. Pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte dát like. Kdo mě neodebírá, tak budu rád, když mě začnete odebírat. A příští středu se zase můžete těšit na další video. Tak se zatím mějte. Čau.